Protetorom jsme se vybrali pro příběhy našich sousedů, téma Terezince druhé světové války. Postupovali jsme tak, že jsme si vyhledávali všechny informace o Terezíně a vše, co je s ním spojeno. Našli jsme i různé informace, o kterých se v dějepise neučíme. Součástí práce je i rozhovor s Michalem Štěpánkem, jehož rodiče zažili Terezín a hovořili jsme s ním o osudu jeho rodičů a i jak to celé působilo na něj samotného. Další součástí práce jsou i dva filmy. První je Poslední motýl od režiséra Karla Kachyni a druhý, který nás naprosto šokoval, byl Vůdce daroval Židům město. Rodiče Michala Štěpánka se jmenovali Zdeněk Štěpánek a Marie Štěpánková. Marie Štěpánková se narodila v roce 1921 a pocházela z plzeňské židovské rodiny. Židi byli za druhé světové války pronásledováni a to byl taky důvod, díky čemu se s její celou rodinou dostala do Terezína. Do Terezína je odvezli v roce 1943 a ještě ten rok jejího bratra a rodiče odvezli do Osvětimi, kde bohužel byli splenováni. Marie Štěpánková v Terezíně byla rok a pak byla také deportována do Osvětimi, ale ona se naštěstí plynu vyhnula. Zdeněk Štěpánek se narodil taky v roce 1921 jako Marie Štěpánková a pocházel z rodiny důstojníka Československé armády. Byl v odboji, on přinášel různé zprávy a jednou ho někdo udal, takže pro něj přišlo gestapo a odvezli ho do pankrácké věznice, kde ho různě vyslýchali a poprvé měl dostat teda sekeru, ale nakonec dostal 20 let vězení. Po půlročním vězení na Pankráci ho přivezli na rok do Terezína a po roce vězení v Terezíně ho přivezli do Drážďan, kde Zdeněk Štěpánek vlastně zažil to nejstrašnější, protože tam byly nálety a padaly tam bomby a prostě všechno tam hořelo. A i ty vězni, kteří tam byli vězněni, tak si museli třeba dávat i hlavy do záchodu, aby prostě ten kravát neslyšeli. A jenom to bylo tak příšerný, že ty Němci prostě šli a těm vězňům ty celé otevřeli, takže oni mohli odejít. A Marie Štěpánková s Zdeňkem Štěpánkem měli to štěstí, že málo lidí ty koncentrační tábory přežili. A jelikož už se spolu znali před válkou z Plzně, tak po válce se vrátili do Česka, kde se vzali a měli spolu dvě děti. A Marie Štěpánková byla po válce překladatelkou filozofickém ústavu Akademie věd a Zdeněk Štěpánek byl reklamní textař a novinář. A jak už bylo řečeno, Marie Štěpánková byla židovka, tudíž Michal Štěpánek byl taky původem žid a od malička se věnoval fotografování a dnes vlastní školu Michal. Školu Michal a několik galerií. A jeho maminka měla problém mluvit o jejich zážitcích z Terezína, zatímco otec s ním i navštívil Terezín, ukázal mu pevnost, kde byl v celé a všechno mu tam povyprávěl a řekl. A Michal Štěpánek se velmi divil, protože se do té celé vešly sotva čtyři lidé a jeho tatínek mu řekl, že tam byly ve 12 lidech. A nejvíce nás zaujalo, když nám Michal Štěpánek řekl, že každý student z jeho školy musí aspoň někde navštívit Osvětim za dobu toho studia, protože Terezín je oproti Osvětimi procházka růžovým sadem. Jelikož nás historie Terezína velice zaujala, pustili jsme se i do zhlédnutí dvou filmů. První je teda Poslední motýl, který byl v koprodukci Československa, Francie a Velké Británie. Byl to váleční film, který vyšel v roce 1990.
Hlavní postavou je teda francouzský mem jménem Antoine, který byl zatčen gestapem, jelikož jeho milenka spolupracovala s odbojem. Čehož nacisté chtěli využít, takže dostal za úkol se cvičit s dětmi z Terezína divadelní představení. Po dobu, co to divadelní představení nacvičovali, tak také trávil čas v Terezíně, takže všechny ty hrůzy zažil na vlastní kůži. Divadelní představení mělo být pro mezinárodní delegaci z Červeného kříže, která Terezín navštívila 23. června 1944, ale v Terezíně se na ní připravilo už od roku 1943. Probíhala zkrášlování města a v květnu v roce 1944 bylo hodně vězňů z Terezína odvezeno do Osvětimi kvůli přelidnilosti Terezína. Teď zpátky k ději, takže Antoine, jelikož všechny ty hrůzy zažil, tak se rozhodl, že tady to nebude podporovat a napodobil ty hrůzy v tom divadelním představení o Berkové chaloupce. Jelikož nedodržel slib, tak byl také potrestán jako všichni v Terezíně, a to odchodem k vlakovému transportu a odvozem na jistou smrt. I když film není podle skutečnosti, tak je skutečnosti bohužel velice blízký. Film je velice dojemný i proto, že je tam vlastně hodně soustředěno na děti, které tam žily. A my si vlastně vůbec nemůžeme dokázat představit, jaké to v té době bylo, jelikož máme úplně odlišné problémy, než byly v té době. A ani já sama si nedokážu představit, jak to muselo být pro ně hrozné. Tak druhý film, na kterým jsme se podívali, byl Bůh se daroval Židům město, což je německý propagandistický film natočený v prostorách Terezína po návštěvě Červeného kříže, protože to město bylo stále krásné. A vlastně nejsmutnější na celém tom dokumentárním filmu je, že celý štáb byl židovského původu, takže vlastně nacisté donutili Židy točit o Židech a Terezíně něco, co nebyla pravda. Vlastně možná, že si ty lidé, co v tom filmu účinkovali a ten štáb, si možná mysleli, že jim to pomůže, že třeba nebudou do transportu do Osvětimi. Bohužel většina štábu a i těch účinkujících ten svůj život v Osvětimi skončila. Celý film se nikdy nepromítal a do dnešních dob zbyly jen útržky, a který je možný vidět například v Terezíně, kde jsem ho viděl i já, když jsem tam v rámci práce jako pro příběhy našich sousedů byl. A i po těch letech je dost hrozný vidět místa, kde ty Židé žili, a nedokážu si prostě představit, že bych tam byl já. Nejsmutnější úplně z celého Terezína je stěna malé pevnosti, kde jsou díry po kulkách, protože to bývalo popraviště. Thank you.